začíná čmárník Černodanův. Tak se pohodlně usaďte a úsměv nasaďte. Ahoj, český díly v Praze, vás zdraví Černodan. Dneska už máme pondělí 25. ledna 2021, toto letí a to se to pěkně rýmuje. A svátek má každej Miloš, který chodí po naší planetě. Takže, nebo možná jenom v Čechách, nebo prostě tam, kde mají ten kalendář, co máme my. Takže všechno nejlepší všem Milošům a obzvlášť Milošovi, mýmu kamarádovi v Podkrkonoší, ale ten se na tohle nedívá, takže je to fuk. A kdybych mu popřál, aby si tomu svátku dal dneska pivo, tak on si dává pivo každý den a dobře dělá. Takže by to stejně nemělo význam. No. A protože Nikarin tak nějak si postěžoval, že málo točím čmáriníky, je to z toho důvodu, že dělám jedno větší video a když mám trochu čas věnovat se videím, tak pracuju na tomhle tom videu. Snad jsem to řekl srozumitelně. No, jenomže teďka zrovna tady maluju jeden obrázek na zakázku. Je to Joker a Harley Quinn, zase Harley na plátno, ha. A tak jsem si řekl, že bych tady u toho malování si tak nějak pokecal se svým úžasným mobilem, čili s vámi. No a mám dokonce i zajímavý téma. Nikarin, totiž doporučuji Nikarinův kanál, hlavně jeho pořad Nikadění, který vlastně vznik. A to mě hrozně těší jako takový spin-off tady toho čmárníku, protože mu bylo líto, že vlastně točím těch čmárníků poslední dobou docela málo, což chápu. Že mu to bylo líto? No, to je jedno. Tak na svém pořadu, na svém kanále Nikarin a v pořadu Nikadění rozjel takovou, řekl bych, takový pomalu cyklus, takovou sérii povídání o kresleném humoru. Nejdřív mě tam nalákal mě, teďka tam nalákal Vhrstiho, takže doporučuji jeho celovečerní video, kde si povídá s Vhrstim. A je to dost zajímavý povídání o kresleném humoru v Čechách, na Slovensku, ve Slezsku, na Moravě a vůbec ve světě. A taky o memech. No ale Nikarin tam řekl jednu zajímavou věc. Ještě nad tím tak jako, když jsem právě minule nadhodil něco v tom smyslu, jestli by vůbec existovalo nebo bylo reálný, například si představit jako časopis, který by se třeba jmenoval Mem a byl plný jako memů, tak jak jsou prostě humoristický časopisy plný kreslených typů. Dan mi teda říkal, že si myslí, že by to vůbec nefungovalo. Tak mě právě napadá taková jako podobná věc, jestli si dovedeme představit vlastně to, kdy někdo kdysi v dávné historii řekl, hele, pojďme udělat jako prostě knížku nebo ten časopis plný vtipů. A někdo by řekl, hele, to by nešlo, to by podle mě jako nefungovalo. A nakonec vlastně to má určitou jako tradici. Nebo co myslíš? Tak. Jako má, ale já myslím, že jak memy, tak kreslený vtip. A tady jsme u jádra věci. Já jsem si uvědomil, když tenhle z toho Nikarin řekl, že vlastně to je takový ten omyl, který má spousta lidí, který si jako představují, že takhle funguje svět, ale takhle svět nefunguje. Takhle, Nikarin samozřejmě tam mluvil moc hezky a já se nechci věnovat kreslenému humoru, ale spíš tomu uvažování. Já jsem takhle jako někam šel, tak jsem si nad tím přemýšlel, sakra, fakt si jako nejenom Nikarin, ale třeba spousta lidí myslí, že třeba humoristický časopisy vznikly tak, že si někdo řekl, hele, mám skvělý nápad, udělám časopis, který bude plný kreslených vtipů. A někdo mu na to řekne, to nebude fungovat. A on to stejně zkusí. A jo, prorazil. A můžeme mu stavět pomník, protože on přišel s tím, vynalez humoristický časopis. A já jsem si vlastně uvědomil, že to je problém, ze kterého vzniká spousta dalších problémů a omylů, co se týče nějakých objevů nebo osobností nebo významných dat. Jako teď to nebude ani tak o kresleném humoru, jo. Ale takhle věci nevznikají a myslím si, že je dobrý si to uvědomit.
Když se učíte ve škole, že Albert Einstein přišel, bouchnul do stolu a řekl, tohle je teorie relativity. A všichni udělali, a svět se změnil. Tak takhle to nebylo. Jako Albert Einstein, vlastně ta jeho teorie relativity byla na spadnutí. Když se bavíme o speciální teorii relativity, tu by prostě vymyslel v té době někdo další. A pokud se bavíme o obecné teorii relativity, tak tu by taky vymyslel někdo další, akorát třeba o 50 let později. Nejde o to, že přijde osobnost, práskne do stolu a řekne, takhle to je a já jsem vynalez, co já vím, prostě já jsem vynalez barák a od té doby budeme říkat, o, tenhle člověk vynalez barák a stalo se to 24. října roku 802, nebo tak něco. Takhle to není. A stejně tak třeba s humoristickým časopisem, když dám příklad, tak abych vám vysvětlil, jak to zhruba mohlo být, že vznikly humoristický časopisy s kresleným humorem a v podstatě nic jiného tam není, tak se můžeme vrátit do pravěku, kdy si lidi hrozně rádi vyprávěli různý příběhy. Příběhy máme rádi, samozřejmě, už od pravěku. No a povídali si hororové příběhy, povídali si normální drby, ale povídali si i vtipné věci, protože my jako homo sapiens se občas rádi zasmějeme. Ha! No a samozřejmě tyhle ty věci se šířily nejdřív ústně, potom byl vynalezený knihtisk. Takže ten spoustu věcí usnadnil a když byl potom zdokonalený, tak vznikalo víc a víc knížek a mohlo se konečně psát i něco jiného než náboženský texty. Takže některý lidi, kvůli tomu, že bylo víc knížek, tak se víc lidí učilo číst a víc lidí se tím pádem samozřejmě učilo i psát. A některý vzdělaný šlechtice napadlo, tohle je vlastně docela taková jako dobrá sranda, tak já to napíšu, protože proč ne, umím psát, umím číst a už můžeme i dělat knížky, takže tadadá. Takže spousta příběhů se potom začala psát do knih a samozřejmě, že se tam nepsaly jenom nějaký hrozně zamýšlený filozofický úvahy, ale protože přibývalo lidí, kteří rádi četli, no tak rádi si četli i něco oddechovějšího, takže začala vznikat oddechová literatura, kam samozřejmě patří i humoristická literatura. Skočíme do nějakého 19. století, kdy už máme noviny a časopisy a humoristická literatura je naprosto běžná, spousta nakladatelů na tom vydělává peníze, protože spousta lidí si rádo čte i vtipné věci, no a vydávají humoristické romány, humoristické povídky a samozřejmě existují i humoristické časopisy s humoristickými povídkami, s humoristickými ilustracemi. No a já si myslím, že kreslený vtip se objevil, dovedu si představit, že se poprvé mohl objevit na obálkách tady těch časopisů, protože tyhle časopisy většinou zpravidla nebyly moc ilustrovaný a když si to dokázali tak jako dovolit, tak to bylo jenom v případě obálky, protože obálka prodává. A tam udělali prostě vždycky nějaký humorný obrázek. Říkám, jsme někde v polovině 19. století. No a ten humorný obrázek se ukázalo, že ten časopis prodává víc a víc. A čím víc ilustrací máte v tom časopise, tím více to prodává. Samozřejmě začaly se tam objevovat kratší a kratší povídky, až se tam začaly objevovat vtipy, které byly ilustrovaný. Někdy ten ilustrovaný vtip, když se podíváte na hrozně starý kreslený vtipy, tak vlastně často vidíte, že to je ilustrovaný vtip. Že vy máte obrázek a pod tím je text toho vtipu, který ale když si přečtete bez toho obrázku, tak stejně dává smysl. No a postupně, jak si toho textu pod těma obrázkama ubývalo, protože obrázky si lidi kupovali přece jenom radši, čím víc tam bylo obrázku, to už jsem říkal, tím úspěšnější titul. No a takhle postupně začaly vznikat humoristický časopisy. Humoristický povídky šly do pozadí kvůli prodejnosti. A potom máme Dikobraz, nějaký 50., 60., 70., 80. roky, potom máme Trnky Brnky, roky 90. a přelom tisíciletí. A i tam můžete vidět, že pořád ty časopisy nebyly jenom o kresleném humoru, že se tam objevovaly povídky, humoristické romány na pokračování. V Trnkách Brnkách ze začátku vycházel na pokračování román Černí baroni od Švandrlíka a tak dále. A to si myslím, že to byl takový jako přežitek z těch
dávných dob, kdy vlastně ty časopisy byly hlavně o tom textu a ne tolik o těch obrázcích. A fakt to není o tom, že přišel člověk, který si řekl, ha, udělám humoristický časopis jenom s kresleným humorem. Víte, takhle vznikají všechny věci. To opravdu není o tom, že přijde velikán, bouchne do stolu a řekne, vynalezl jsem. Když si vezmete třeba takové osobnosti jako Charles Darwin. Charles Darwin, který v roce 56-59, někdy prostě na konci 50. let 19. století, vydal svoji slavnou knížku o původu druhů, tak to nebylo o tom, že prostě přišel Charles Darwin a změnil svět, protože objevil něco, na co nikdo jiný nepřišel. Ne, v té době to bylo na spadnutí. A jediný důvod, proč Charles Darwin vydal svoji knížku o původu druhů, protože on by jinak normálně nikdy nevydal, on ji pořád zdokonaloval, opravoval chyby, chtěl si být jistý, že v podstatě by to opravoval až do smrti a ta knížka by nikdy nevyšla. Jenomže se dozvěděl o kolegovi, který se chystá vydat něco dost podobného, vlastně úplně totéž. Tuším, že to byl Lamarck. Ještě mu psal dopis, takový nějaký, jako jestli mu nevadí, že tu knížku vydá dřív, ten Charles Darwin. A prostě ta doba už přála té evoluční teorii. Už dávno před Darwinem, ještě za doby Georges Cuvière, byli vědci, kteří propagovali něco, jako byla evoluční teorie. To fakt nebylo o tom, že prostě přišel Darwin a svět se změnil. Ne, ty věci často jsou na spadnutí. Když se můžete podívat třeba na přistání na měsíci, jo? Ve škole vás učejí, stalo se to 21. července roku 1969, přistali Američané na měsíci, tady máme zapíchlou vlaječku, to byl ten milník. A já si myslím, že z tohohle důvodu vznikají všechny ty konspirační teorie, protože spousta lidí nechápe, že to byla jenom v podstatě jedna drobná část celého procesu, který započal někdy před 20-40 lety, jo, prvníma raketama prostě, že a pokračoval dál. Jenomže jde o to, že tyhle ty věci jsou strašně složitý. A je to příběh, je to vlastně takový nekonečný seriál, který jde, tak tady v tomhle díle se zrovna vzali, no dobrý, to je nějaký ten milník, dejme tomu, ale spousta věcí předcházelo a spousta věcí šlo potom. A tady prostě třeba, já nevím, narodilo se jim dítě, ale prostě ještě spousta věcí předtím předcházelo a spousta věcí bude pokračovat. Prostě celá historie, celý vývoj je takovejhle plynulej seriál. Občas někdo trochu vykoukne, ale je to spíš tím, že ta doba na to nazrála, než že by se objevil nějaký Superman, který by řekl, všechno je úplně jinak. A všichni by řekli, a už tě píšeme do učebnic a už ti stavíme pomníky. Takže takhle to není. Jenomže problém je v tom, že věci se tímhle způsobem hrozně špatně vyučujou a je mnohem jednodušší učit děti a studenty ty data, ty osobnosti, ty milníky. Jo? Jako prostě známe to všichni, objevení Ameriky 1492, teď už nevím kdy, jakýho data, svět se změnil. Ne, jako svět se začal měnit už dávno předtím. A kdyby se ten svět neměnil, tak Kryštof Kolumbus by nikdy na tu svoji plavbu nevyplul. Jo? Prostě on vyplul z nějakého důvodu, on z nějakého důvodu tu Ameriku objevil. Nebylo to proto, že seděl doma na zadku, rýpal se v nose a řekl si, tak co teď budu dělat? Takže bych zkusil, nevím, přeplout přes okraj zeměkoule, dobrý nápad, teda zeměplacky, dobrý nápad, co? Půjdeme do toho, námořníci, budete se mnou do toho? A tak dále, a tak dále. A proto, já nevím, bylo by hrozně fajn, nevím, jak to udělat, ale bylo by super, kdyby se tímhle způsobem vyučovalo na školách. Kdyby opravdu se potlačily ty data, ty vědci, ty osobnosti a spíš by se mluvilo o tom, jak ty proudy doby vlastně jdou a jak se proplétají, jak vlastně je to hrozně dlouhý příběh, je to nekonečný seriál. A
No, jako v podstatě taková hodina dějepisu by pak byla taková, že by si někdo sednul a vyprávěl další díl hrozně dlouhého seriálu. Jo, se všema možnýma odbočkama. I když by to bylo hodně osekaný, a tím myslím fakt hodně osekaný, tak asi je to nejlepší jako způsob, jak vyprávět dějiny. Ale protože víte, ono to není jenom o tom vyučování dějepisu a dějin. Je to o tom, jak my vnímáme svět, jak vznikají věci, jak vznikají vynálezy. Jo? Třeba výborný příklad je třeba kinematograf. Film, vynález filmu. U vynálezu filmu je hrozně vtipný to, že vy tam nemůžete říct konkrétní osobnost a konkrétní datum. To je jeden z mála vynálezů, kdy prostě nepřišel génius, který by tu dobu nějakým způsobem hrozně předběh, ale spousta lidí najednou nějak jako tíhla k tomu jednomu a nezávisle na sobě v podobnou dobu objevovali něco na způsob kinematografu, čili rozpohybovaný fotografie. A opravdu nedá se říct ani hrozně zjednodušeně na základní škole, nebo na střední. Prostě vy nemůžete říct, ukázat na člověka a říct, tenhle to byl, tenhle vynález kinematograf. A bylo to v roce a v datumu a tadada a tadada a to se naučte. Tam to nejde. Jenomže, tady vidíte tu touhu po tom zjednodušování, po těch bodech, jako vytyčit si fakt v té lince ty vlaječky, ty důležitý body, tak vynález kinematografu je připisován bratřím Lumiérům a doba vzniku do roku 1885, kdy měli vlastně jakoby první veřejnou projekci ve Francii, kde je to známý, jak lidi utíkali před tou lokomotivou a tak dále, a tak dále. Takže vynález kinematografu, bratři Lumiérové, rok 1885 a máme to. Ale není to tak. Bratři Lumiérové kinematograf nevynalezli. A rozhodně film byl dávno, ne dávno, ale byl dřív než v roce 1885. Ale prostě, co s tím budeme dělat? My nemáme jako člověka nějakého významného, který by to udělal. No, tak hol, tak prostě uděláme nějakou, tak dáme bratry Lumiéry, ty byli slavní a jejich slavná první projekce ve Francii, v Paříži, nebo kde to bylo. Jo? Takže, nevím, možná je dobrý, když vám někdo bude říkat o nějakých osobnostech, o nějakých, kdo se bude zaštiťovat autoritama, jo? Už Sokrates, už tady ten velikán, už Albert Einstein si myslel, že bla, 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 bla. Tak prostě ne. Ne. Ty osobnosti byly významné jenom v tom smyslu, že oždibíček převyšovali ostatní a přišli s něčím dřív. Ale lidstvo by na to přišlo tak jako tak, protože ten celý vývoj, který je hrozně dlouhodobý a složitý, tak by tam dospěl. Jo, dejme tomu, udělá odbočku, jak bych to řekl, je to takový větvení, jo? Není to samozřejmé, že bychom tam dospěli, ale prostě na základě těch různých odboček a těch navedení, jo, tak, tak jo, tak prostě bychom tam dospěli. Stejně jako když třeba byli objeveni dinosauři a mělo se za to, že to byli starý, pomalí ještěři, tak tenhle systém uvažování nebo tyhle ty závěry byly udělané na základě ducha té doby. Protože tenkrát se předpokládalo, jednak Bible měla autoritu, za další předpokládalo se, že život se vyvíjí od primitivnějšího k dokonalejšímu a celá řada věcí. A prostě v té době vůbec nikoho nenapadlo uvažovat o dinosaurech jako o hrozně úspěšných, hbitých, prostě inteligentních tvorech. Protože prostě duch té doby tomu nepřál. Jo? A v té době bych se hodně divil, kdyby přišel někdo a řekl, ho, všechno jinak. Ne, to nešlo. I ten nejlepší mozek té doby by s tím nepřišel, protože duch té doby je jako rybník, ve kterém plavete a můžete být sebe inteligentnější, ale prostě nějakým způsobem vás ovlivňuje. A jako jo, jim tam může být pár věcí divných, přídivných, ale prostě nenapadne vás uvažovat
v jiných mantinelech, než ty, které jsou nastavené dobou. Takže asi tak. Takže to jsem jenom tak chtěl říct. Nikarin mě tady k tomu krásně pobídnul, protože zjistil jsem, že je to vlastně docela dobrý téma na takovýhle žvanění pondělní. A to je asi tak všechno. No. Já vím, že Nikarin to nejspíš myslel v nějaký nadsázce. Nevím, jestli si opravdu představuje, že takhle humoristický časopis vzniknul. Podle mě jako si to úplně takhle nepředstavuje, bylo to asi dost v nadsázce, ale problém je v tom, že spousta lidí si představuje, že takhle věci vznikají. Že přijde někdo slavný, někdo nějaký nadčlověk, práskne do stolu a tada, máme auto. Jo, ale není to tak. Je to prostě plynulej, pozvolný vývoj a čas od času někdo inteligentnější to jenom doťukne. Spojí dvě věci, které už byly zralý na spadnutí. Jo? Nebo možná je trochu jako jsou dál od sebe, protože ten člověk je inteligentnější, tak je přistrčí víc, jako třeba Einstein u obecné teorie relativity, ale prostě v podstatě jenom se předežene doba. Asi tak. A kam doba směřuje, to je ještě na tomto vtipný, to nevíme. Jo? Proto se nedá nic predikovat. Je to takový, jako když stavíte Lego z kostek a nějaký kostky, no, to není dobrý model. Příště vymyslím nějaký lepší model na tohle. Ale je to prostě jako když něco stavíte, jo, tohle je dobrý, no, tohle spadlo, ne, ale tohle funguje, tak na tom budem stavět. Aha, a když udělám tohle, tak to, ono to drží, no tak to aplikuju tady na ty věci, ale hele, tady mi to jde trochu jinak a aplikuju to tady na to, je to spadlo, takže to nefunguje, zkusíme myslet něco jiného. A takhle nějak se to postupně jde a tak. Tak jo, hele, já jdu zas malovat, sakra, všechny akrylky mi tady uschly a do zítra to musím mít hotový. Tak jo, tak se mějte hezky a do příště vymyslím nějaké rozloučení a slibuju všechny věci, které už jsem dávno slíbil a ještě neudělal. Tak a zkusím zítra udělat nějaký další čmárník, jenom takhle pokec, umalování, upracování, ukreslení a tak dále, a tak dále. Jo a samozřejmě, zkusím i zítra udělat čmárník a dodržet tuhle nepříjemnou kompozici, kdy tady na vás vykukuje z téhle strany futro dveří, ale jenom tak malinko, že je to nepříjemný. A tady kus kytary, ale tak jenom tak malinko, že je to... Tak jo, tak čus.